Milí diváci, pojďme si společně poslechnout předpověď našeho dvorního astrologa Richarda Stříbrného. Ríšo, ahoj, buď u nás vítám. Díky až by to za pozvání, jako vždy jsem rád přišel. A my jsme tě moc rádi pozvali a jsme <laughs> v netrpělivém očekávání, co nám přinese příští rok. Tak jako zhruba samozřejmě. No, to víš, cynik by řekl, co si zasloužíme, to budeme mít, ale musím říct že tentokrát po těch dvou letech covidu a toho konfliktu válečného. Můj odhad je, že se to bude utlumovat. jediné, co je stále v tomhle vesmíru, je změna. A ty změny se budou urychlovat. A já dnes řeknu i takový hrubý nástin do roku 2026, protože ty nejvýznamnější aktéři té astrologické hry, pomalá tělesa od Jupitera po Plutona, budou měnit v nejbližších třech letech své pozice a to zásadně změní epochu, do které doufám ve zdraví dojdem. No, už se na to moc těšíme. Čím začneme? Jak vypadá první polovina příštího roku? Nebo čím by si chtěl začít? No, já bych začal tím, klidně můžeme říct si, ten příští rok, eh, zhruba potom tu prognózu pětiletou. Čili eh, vždycky v astrologii to už víš, vysíláme spolu léta, jsou nejvýznamnější okamžiky, kdy slunce na své poutě ekliptikou vstoupí do těch takzvaných hlavních znamení, kdy přichází slunovraty a rovnodennosti. Takže zimu 2022-2023 ovlivní horoskop zimního slunovratu, ke kterému dojde ve středu 21. prosince 2022, ve 22 hodiny 48 minut středoevropského času. No a základní dobrá zpráva v téhle době, kdy lidé mají strach z nějakého mrznutí, je, že by ta zima nemusela být nějak extrémně tuhá, protože čtvrtý úsek tohoto vozovkách zimního horoskopu pro Českou republiku je v ohnivém střelci, kde je i Luna, a dá se říci, že to čtvrtletí bude pod vládou Jupiterovou, co se týká počasí, a ten je v ohnivém Beranu. Takže ta zima by měla být relativně nadprůměrně teplá. Takže nespálíme pravděpodobně víc plynu a ropy a dřeva, než v jiných zimách. Tentokrát se to obzvlášť bude hodit, viď? Tentokrát se to bude hodit. <laughs> Ale samozřejmě, když už teď přeskočím, když už mluvíme o té zimě, na transity specifický působící na Českou republiku, tak prosinec 2022 by jakž tak měl být ještě dobrý, ale bohužel v lednu nás před, jenom a v první dekádě února pozlobí tranzit Saturnův. Saturn se totiž bude pohybovat vodnářem, přejde přes Urana, který je na 23. stupni vodnáře v republiky, ale v opozici na Lunu. Čili lid tu může mít do horší náladu a mrznout v lednu a v první dekádě února, kdy bude Saturn v opozici na Saturna. No samozřejmě můžou k tomu přispět i prezidentské volby, které pravděpodobně národ nějak nezblíží a bude tu dost napětí při těch volbách. No a mnozí budou se hádat a projevovat svoji nespokojenost. Já ale sám za sebe řeknu, že já mezi ty nespokojence patřit nebudu. Pro mě hlas lidu, hlas boží. A co si na téhle planetě zasloužíme, to máme. A když se člověk dostane na prezidentský post, tak dle mého úsudku to není náhoda. To je karmická záležitost, čili já to budu respektovat, ty výsledky voleb. No a podle mého odhadu, když se dívám do těch horoskopů, nového solárního horoskopu České republiky, který vstoupil v platnost 27. října 2022. Tam v desátém domě, který charakterizuje právě ty, kteří nás, nám tu budou vládnout, je znamení Kozroha. A v tom zimním horoskopu, toho zimního slunovratu, tam máme sice blížence v tom desátém domě, leč Merkur je v Kozrohu. Čili preferenčně bych typoval, že... Prezidentského postu se ujme člověk, který bude mít zdůrazněné znamení Kozoroha či blíženců. Jo? A mimo jiné Kozorožka je Danuše Nerudová. Čili já neznám, samozřejmě natáčíme to 9. listopadu 2022, takže ještě ani nevím, kdo splnil kritéria, aby mohl vstoupit do těch voleb. Či těch Kozorohů a blíženců, tam může být hodně. Ale určitě jedna z favoritek je Danuše Nerudová, a ta s tím kozorožím vlivem by mohla být zvolena jo, z tohoto úhlu pohledu. Ale celkově lid v té zimě může být trochu zneklidněný, může to vřít. Organizované projevy nespokojenosti mohou dál být projevovány, protože Luna, to je lid v tom zimním horoskopu, je ve střelci v opozice na Marse blížencích, čili budou tu tlaky na náhubkový zákon, který budou mnozí zesměšňovat a podobně. A, a lid si bude vysmívat, někteří se budou hádat. Ostré půdky v médiích se dají očekávat a prudké zvraty počasí do 20. března 2023. Do té doby bude tenhle zimní horoskop platit tak se dají očekávat i prudké vychry. Bohužel nalze vyloučit ani orgán typu Kirila nebo Herwarta, který by nám tu mohl napáchat škody na budovách i na lesním porostu. To vyloučit nelze. A to vidíš na leden do poloviny února? Ne, ne, jak jsem říkal, od 21. března 2022 A, až od března? Ne, od 21. prosince 2022 ano. do 20. března 2023. To 20. je tenhle zimní horoskop vstup slunce do Kozruha. Jo? Tohle je takový... Takové podbarvující klima. Mezitím samozřejmě projdou stovky podrobnějších koncelací, o kterých budeme mluvit posléze, ale ten základní nástřel je, že v té zimě 2022-2023, čili do 20. března 2023, to bude působit neklid v obyvatelstvu, neklid v přírodě, hmm. prudké zvraty počasí, od prudkého tepla k prudkému ochlazení. Čili jak to bude vypadat relativně dobře na listopad, prosinec 2022, ještě taková zima být nemusí, ale lede na první dekáda února, to ty prověří Českou republiku a lidi, jak tu jsou otužili psychicky, fyzicky. Ale mám dobrou zprávu, všechno jedno dne i ta zima odejde. Na v druhé, od druhé půle února by to období, které bylo hodně, hodně náročné, ten rok 2020, 2021, 2022, ty tři roky, nic moc, tak tentokrát se už blízká na lepší časy. Teď opravdu se blízká na lepší časy, na té pozitivní změně dojde už v druhé polovině února 2023, kdy Saturn už přejde z těch napěťových vazeb, u nás by se mělo oteplit. Než kvůli už v březnu. A zásadní pozitivní zlom po několika letech přichází 7. března 2023. Proč? Protože nejobávanější a nejtvrdší z našich učitelů, Kronos, Saturn, pán času, opustí znamení vodnáře. Mm -hmm. A u nás je opozice vodnář lev v tom horoskopu Československa, potažmo České republiky, proto jsme teď šli dolů. Ekonomika nic moc, nálady nic moc, lid rozklížený. Takže potom 7. březnu, když Saturn přejde do ryb a na naši štírovskou republiku už bude vrát trigony a nebudou mm. už tam ty opozice, Rozumím. tak si myslím, že se lidu i našemu státu hodně uleví a bude mnohem lépe, než tomu bylo teď v těch letech, kdy se Saturn pohyboval vodnářem. Prosím tě, Ríša, jak se tomu Saturnu bude líbit v rybách? Tam je taková, to je taková zvláštní pozice pro něj. Ano, on samozřejmě v tom vodnáři byl silnější, než teď bude v rybách. Ale pro nás specificky v České kotlině jsou ty ryby, byť tam je takzvaně peregriní, v cizí pozici, ano. není, nemá tam kladnou ani západnou hodnost. No tak samozřejmě teď byli trápeni lidé jako si ty a já, lvi a vodnáři, Je. štíři a bíci. Ty Saturn těma konjunkcema, opozicema, kvadrátama trápil. Ale teď hod budou před Saturnovou tabulí ryby, pany, blíženci a střelci. Takže, milá Alžbě to teď my z nejhoršího venku, vy vodnáři já. a lvy. Já a, to nechám jít. Já taky. A Saturn přejde do ryb a a faldy samozřejmě rybám, konjunkcema, opozičním panám, blížencům a střelcům, kteří jsou v kvadrátu. Čili i stoupne četnost nemocí v oblasti chodidel, to je, jsou ryby, chodidla, kotníky, někdy i psychosomatické problémy budou četnější v těch následujících dvou a půl třech letech. No a Stoupnou problémy v oblasti kyčlí, to je střelec, blíženců, to jsou průdušky plíce, horní končetiny, uh -huh. klouby uh -huh. horních končetin. No a pany těm, protože Saturn působí sevření, tak zvýšená četnost sevření a zpomalení středního traktu, čili jinými slovy, zácpy budou přicházet a komplikace. Se střevy, čili už teď výrobci jídla s vlákninou by měli si nakoupit zásoby, že lidi to budou potřebovat. Než kvůli nějaká projímadla. Protože Saturn to bude zastavovat a brzdit. Jeho zatohnou kečle, tenisové lokty, vyhozená ramena, lidé už teď by měli trénovat dech a kuřáci by měli přestávat kouřit, že Saturn je hodně pozlobí a samozřejmě by měli vsteklouní skl sklidnit do hormon, protože ten, který je příliš agresivní v řeči, ten si rozhasí průdušky plíce a přichází úrazy horních končetin, abych tak navodil souvislost s etikoterapií spojenou s astrologií. A ten, když to teď řeknu přesně, Saturn se bude pohybovat rybama od 7. března 2023 do 25. května 2025, tak na chvíli se potom vrátí, znovu vstoupí 1. září 2025 do ryb a definitivně vyjde z ryb 14. února 2026, kdy už definitivně přejde do znamení Berana. Čili teď budou mezi tím 7. březnem a 14. únorem, 7. březnem 2023 na 14. únorem 2026 před tou pomyslnou tabuli tahle takzvaná pohyblivá znamení, hmm. cože což jsou ryby, pana, blíženci, střelec. Ale nejenom ti, kteří tam mají slunce, ale i ti, kteří tam mají ascendent, vycházející bod nebo se skupení více planet. Tam budou zkoušeni. A to Saturn má co společného s tou měnící se epochou, jak jsi říkal, nebo... No. Uh... Ne, tak Saturn samozřejmě mění. Nejvýznamnější hráči pro nás astrologii jsou Jupiter, Saturn, Uran, Neptun, Pluto, že ti působí dlouho. Ano. A abych teď přihrál polivčičku, že se blízká na lepší časy, což určitě ty jako pozitivně laděná levice vidíš ráda jako vodnář dívající se na lidi, z nadhledu to tak vážně neberu, ale stejně už mě to taky začíná dusit. Saturn se blíží k mému Slunci, takže se taky těším. A další dobrou zprávou je tentokrát pro světovou ekonomiku, že 16. května 2023 přejde Jupiter ze znamení Berana do znamení Bíka. A to bude dobrá zpráva pro světovou ekonomiku. Ale ještě mezi tím, mezi 20. prosincem 2022 a tím 16. květnem 2023 neobvykle rychle prosvíští Jupiter znamením Berena bez zastávky přímým během to e, projde a kudy prochází Jupiter, tudy mění rovnováhu sil ekonomickou a lidi na téhle pozici Jupiterově, nebo hlavně finančníci a biznismeni, mohou zbohatnout. A zbohatnou teď ti, kteří mají zainvestováno v ocelárnách, v zbrojních systémech, prostě chirurgie, bezpečnost, zbrojní systémy, ne, podpora, ne, militárie. Jo, tohle je ten průchod Jupitera s Beranem. Ale to naštěstí rychle prosvíští. Můj odhad je, že ti dravci, kterým hraje do karet tenhle konflikt válečný, už sklidí ovoce svých neblahých činů a budou ti dravci nasyceni a pak dostane svět šanci mezi 16. květnem 2023 a 26. květnem 2024, čili rok a deset dnů, bude Jupiter tam a zpátky pohybovat se bíkem. Čili bík to je znamení, které preferuje stabilitu, Rozum tam vítězí na prosperita, nad nějakou agresivitou, nad militantními silami. Čili podle mě svět se bude rekonstruovat a stabilizovat v tomhle průchodu Jupitera. Jo? Čili opakuji, ti, kteři, kterým to nahrával karet, ta nestabilita, ti teď už budou asi nasyceni nebo si řeknou, nemáme v úmyslu zničit celou planetu, tak způsobí, že se to sklidní, ta situace, a světová ekonomika začne dostávat pozitivní impulzy. Začnou se stabilizovat toky financí, stabilizovat roztříštěné lokality. A zdravý rozum, domluva mezi národy, s rozhádanými jedinci, s nepřátelými národy by se to mělo utlubovat a stabilizovat. To chřestění zbraněmi, které teď mm. v listopadu zažíváme, v listopadu 2022, kdy to je opravdu takové astrologické dno, takový astrologický fičák, tak myslím si, že to všechno bude už o level lepší než teď ta současná situace. Čili zhruba od května, od poloviny května. Od poloviny května by svět se měl začít stabilizovat, mm. rekonstruovat, mm. budou to pozitivní zprávy pro burzovní indexy, no a zase lidstvo se nadechne a začne výzmakat. Víš, až by to znáš mě za celá léta, já, i když někdy to vypadá, že mám nějaké chmurné předpovědi, nebo tak, já v podstatě mám lidi rád, sloužím lidu velmi rád, ale nepřeceňuju roli lidí, protože cítím vliv těch vyšších sil a my jsme tu opravdu malé páky a záměr těch vyšších sil, není nás tu zničit. Ale někdy potřebujeme přidusit, utáhnout si opasky, jo, chovat se tu pokorněji, být trošku vystrašení. Víš, dneska se už moc nepoužívá výraz, že jsou lidé bohabojní. bojní. No to, to se dřív používalo. Ano, Takže já teď říkám, vážení přátelé a diváci téhle boholibé televize, opravdu Ti z vás, kteří tu kradou, a podvádí, neskuly přilívali olej do ohně různých konfliktů, buďte bohabojní, vše dřív či později na vás dojde. A ti, kteří se chovají slušně, byť teď jsou přidušeni, ti si to ukládají do banky dobrých činů a dřív či později jim to Bůh zase splatí. Takže věřte, milí diváci, že člověk na téhle planetě o nic kromě vlastní hlouposti a nevědomosti o podstatě bytí nepřijde. A i ti, kteří teď vypadají, že jsou na koni, kteří tý z té rozlašené země, rozhašené rovnováhy, na ti to budou muset živští podí splatit. Čili tohle vy, slušní, vůbec neřešte. Tyhle věci, co dělají oni. Vy si zamejte před vlastním prahem, makejte, utáhněte si opasek a vězte, že se všechno srovná. A za srugickou hlediska je tu veliká pravděpodobnost, že bude lépe. Že to lidstvo přece jako celek není hloupé. Já, když jsem nikde dívám na to dění, až by to na téhle planetě, tak je to jako když dělají věci, pokusy z mravenci. Když vezmou 100 mravenců, jednoho 10, 100, tak jsou to malí blbečci. Ale když se ti mravenci zorganizují, mm -hmm. tak se chovají jako jeden velký inteligentní naturalismus. Takže i když teď z nás někteří mazáci udělali rozádané blbečky, no tak to navěky trvat nebude. To lidstvo jako celek je inteligentní. Je tu plno moudrých, inteligentních lidí, kteří tu zemi zase stabilizují a postaví ekonomiku na mezinárodní vztahy. Na lepší úroveň, ty obchodní války, pozemské války, které teď jsou rozehrány, ty se dřív či později stabilizují, slumí a dojde k nastavení nové rovnováhy sil. Ríšo, prosím tě, co jsme se měli naučit během těch tří velmi náročných let od roku 2020 až 2022? Dohromady to smáš asi tři roky do konce roku 2022. Co, co, co vlastně nás ty hvězdy, ten vesmír? ty božské energie chtěli naučit. Podívej. Že bychom měli do příštího roku. Podívej, 2023. ať ten COVID byl uměle vypuštěný jako biologická zbraň, kterou vypustili mazáci, jak říká jedna skupina lidí, anebo to vzniklo takzvaně přirozeně z nějakého čínského netopíra. Na, na nás přiletělo Bůh svůj, to já nevím. No, ruku do ohně nedám ani za jednu, ani za druhou variantu. Ale v každém případě, znovu opakuji, Bůh je na všech stranách barikády a určitě virus je záležitost zejména Neptuna. A Neptun se pohybuje znamením ryb a bude se jim pohybovat, teď to mám přesně připraveno, až do 30. března 2025, kdy přejde do Berana, ještě se vrátí a definitivně Víde z ryb do Berna 26. ledna 2026. Tehdy už definitivně na mnoha léta, na zhruba 12 let, 12-13 let bude pak v Berenu Neptun. Ale do té doby Neptun po nás chtěl, abychom provedli nějakou psychologickou revoluci. Nebo, abychom tu nebyli jenom technicky založení, ano. rozumoví hlupáci, kteří sází na vědu, techniku, čumí do nějakých mobilů a počítačů, abychom ji meditovali, rozjímali, zamysleli se nad podstatou bytí, trochu rozostřili zrak a viděli za závoj tehle pseudoreality, tehle samsáry, vybrující prázdnoty. Abychom viděli za ní, abychom cítili ty vyšší síly a Boha. Nebo, Tohle chtěl Neptun, on nám dal šanci, protože Neptun v rybách je vůbec nejsilnější a tuhle šanci, bohužel, dostaneme někdy až za 130 let. A to už příští úctě, k vědě technice, už asi všichni z nás, jak už jsme v tomhle prostoru, v téhle místnosti, nebudeme v těle pravděpodobně. Hmm. Nebo Čili znova, měli bychom toho Neptuna v rybách, ještě dokud to jde, do toho začátku roku 2026, využít tomu, abychom pro ducho měli svůj život, věnovali se víc kultuře, duchovnu, cítili, že tenhle hmotný svět není vše, že to je opravdu iluze, abychom se nořili do své duše, vyčistili vztahy, byli jemnější, produchovněli sex, produchovněli práci. No a Rodiný Zavedli vztahy, jsme vztahy. toho Neptuna do denního života, ano. když máme tuhle jedinou šanci, kdy teď těch 12 let nebo kolik je ten Neptun v rybách, ne, tak abychom to využili. Ale abych nebyl škarohlít, že to zatím využíváme špatně. Mezi Mezitím se narodili stovky milionů lidí, kteří budou mít toho Neptuna v rybách a ve vynikajících pozicích. Hmm. Čili za takových 20 let už tu budou ti zorientovaní s tím Neptunem v rybách, kteří tu epochu pak duchovně pozdvihnou. Jo. Ty budou slunce v konukci s Neptunem, v rybách lunu v konukci s Neptunem. Tu se bude rodit spousta mystiků. A dle mého úsudku dojde k renesanci křesťanství, protože to je taková nauka rybí, že Ježíš se podle všech předpokladů logiky propojené s astrologií narodil s Jupiterem a Saturnem v znamení ryb na ascendentu. Čili přinesl nám náboženství rybí, ale takové bezpodměčné všeobecné lásky. No. A takový lidé se tu budou rodit ve velkém množství, ale pozor, už to nebude, dle mého úsudku, a dřív jsem nadával na církve, ale dneska nenadávám, dneska respektuju i církev je dílo boží. Takže, ale bude to nové křesťanství, které rehabilituje, dle mého soudu, ta nová evangelia, která nebyla zatím kanonizována, na očistí se nauka Ježíšova od hmm. balastu, který tam vnesli nějací agresivní muští apoštolové, ale bude to něco jiného, to křesťanství. Bude to opravdu nauka založená na lásce, souznění. Když se budou ty bytosti dívat do jako já teď tobě, hmm. A cítit, že jsme bezpohlavní, lásky plní duchové. No. A ne ošedit toho druhého, okrást, milovat bližního svého jako sebe samého. No, to je naprosto banální. Nedělat člověku, co nechceme, aby nám ten svět navracel, když nám tu Bůh dal ten zákon rovnováhy, zákon karmy. Čili ten Neptun v rybách se nemusí projevit teď hned, mm -hmm. že nás tu už geronty, kteří žili za bolševika, <laughs> svým do vlastní nocha. A byli naštvaní na to, co tu církev blela, čemu nerozuměli a hledali nějakou takzvanou ezoteriku a utíkali před Ježíšem. Já dneska se k němu vracím, že cítím jeho sílu, jeho moudrost, jeho lásku a když si nevím rady, tak věř tomu nebo ne a zdi to divně z úst, když to řeknu ironicky, starého okultisty, jako jsem já. Když nevím kudy kam, tak si pomyslím na Ježíše, jak on by řešil tu situaci, a hned vím. Jo. Příklad, teď se revé Ukrajina s Ruskem, tam už ženou. Co by jim Ježíš řekl? Přilýval by tam oleje do ohně? No, nebo jim řekl, obejměte se, milujte se, láska všechno vylenčí. Nenávistí a zlobě trvale se dače jedině láskou odpuštěním. Tohle Vždy. máme u barva Jo, ještě k válce se dostaneme. No. Já bych chtěla vložit, že to téma mimo, mimochodem během těch tří let jsem vnímala, že taky je uh, svoboda. Uh, hlídat si svobodu, svobodu vlastní, svobodu své rodiny, prostě svoboda jako taková, protože ty ryby tak nějak trošku, nějakým způsobem nás, nás evokují závislosti. A je to ty, ty ryby jsou částečně o závislostech a vlastně vymanit se od těch závislostí na určitým, v určitým formě systému. A to on se teda systém projevil, co, co dokáže s lidma, jak dokáže zavřít doma. a Prostě to téma svoboda taky byl hodně silný, viď? to, to si řekla dobře, já jsem se tak rozohnil Duchovně asi jsem byl v nějaké inkarnaci kazatelem, takže jsem to bral my si to tak, nějak tak pozitivně, tu Neptunskou sílu. Ale samozřejmě, když Neptun v rybách není zvládnut, tak co se děje? Lidé lidé zvýšenou měru, aby unikli před takzvanou realitou svého života a realitou toho, co se děje, no tak zvýšenou měru požívají lihové nápoje, pokuřují jointy no, a polikají nějaké prášky aby se sklenili nervy a dostávají se do závislosti. A Neptun, aby tu epochu trochu napravil, tak nám nejenom dal tyhle látky, které umožní tomu duchovi nerychle zažít blaženost, protože, jak říká cynik, silná psychotropní látka je nejkrenčí cesta k Bohu, ale je to jenom krátkodobě, je to nepřípustná zkratka, proto ti staří ty Neptunovy látky používali jednou ročně v nějakých rituálech, kdy to řídil nějaký z toho rodu a šaman a říkal těm lidem, teď vám to dáme, rozpustí se svět okolo, neberte to tak smrtelně vážně, ale nebudete to požívat pořád. Vaš úkol tu není unikat chlastem, drogama. Vaš úkol je tu vyřešit vztahy se svými rodiči, partnery, potomky a tuhle zemi zkrášlovat a zvelebovat. Proto tu jste v těle. No. No. A ten Neptun nám tu šanci dal, ale jak už to tak bývá, v průměru lidé jsou ovlivnitelní a rádi bezpracně přichází k nějakým i duchovním koláčům. A to ten Neptun a psychotropní látky může dát, že člověk nemusí létat tady pracovat těžce v nějakých sociálních službách, starat se o opuštěné, nemocné, rozdávat to, co podložil svojí prací těm chudým, tohle trvá dlouho, ale když si dáš nějaký, nějakou jointa, no, tak to zažíváš, tu blaženost, krátkodobě a hned. Jo. A to ten Neptun samozřejmě nechce rád, protože je to náš dnešený učitel, který chce, abychom byli k sobě plní, soucitní. Jinak se můžeme dostat do Neptunových bažin, a já jsem zjistil, a to každý soudný člověk zjistí, že úplně netěší nemoc na téhle planetě je situace, kdy člověk ten duch nemá moc sám nad sebou. Čili když je závislý. Ano. Závislý na chlastu, drogách, cigaretách, čemkoliv. Na lidech. No, na lidech okolo. Ano. Čili ten, pokud teď se vrátím k té svobodě, pokud se chcem osvobodit, tak vám, vážení diváci téhle bohlivé televize, nabízím svůj bonmot a hned dám provádět si vyhlášku. Svoboda je poznána nutnost sladit se s božím zákonem rovnováhy. A provádět si vyhláška, pochopit, že tu je ta takzvaná karma, rovnováha, co tu vkládám, se ke mně navrací. A už nikdy nečinit bližnímu svému, co nechci sám zažívat a konat věci podle nejlepšího vědomí a svědomí, neočekávajíc, že to dopadne, jak chci já. Nebo to je prováděcí vyhláška. Tohle stačí, aby člověk byl svobodný, že všude, když budete používat tenhle boží zákon, tak už nemůžete nikdy sklouznout. A jste svobodní, když se s tím stotožníte, už jiná volba pro vás není, nebudete chtít, svoboda není, že můžu vzít samopol, kalašníkov a někoho pokropit na ulici. ale svoboda je pochopit, že jsem duchem a že všichni jsme bratři a sestry, Naš jediný smysluplný cíl je se vrátit domů do toho duchovního domova. A k tomu ze všech desíti tělec sluneční soustavy, ze všech těch desíti učitelů vznešených, je Neptun právě planeta mystiků, duchovně založených lidí, umělců, lidí, kteří jsou schopni, když mají toho Neptuna na své straně a zvládnutého, nejrychleji se odsud dostat a osvobodit se od těch samsárických okovů. Ano, ano, ne. Takže to je, to bych řekl té svobodě, o které se zmínila. Svoboda je opravdu poznána nutnost být dobrým člověkem, abych to tak řekl akonicky. Mimochodem, to byla jedna z našich tady zásadních přednášek nebo hovorů společných. Být dobrým se vyplácí. To, to žije svým životem a Díky Bohu za to, že nám umožnil se sejít a tohle tu zanechat. Že lidi fakt se na to dívají, přemýšlí o tom a pozorují to. Ono se to opravdu vyplácí. Víš, no. e ještě jedna důležitá otázka. A, jak to vidíš na začátku příštího roku s, s koncem války? Nebo vůbec, jestli, jestli teda už tady je šance, že válka skončí? Podívej, to je... Extrémně složitá věc. Na první pohled by se dalo říct, že by stačilo sledovat horoskopy pana Putina, pana Zelenského, no, ale to nejde, nebo horoskop Ukrajiny, horoskop Ruska a sledovat to. To ale nejde, protože, jak jsem naznačil, aniž bych byl příznivec nějakých konspiračních teorií nebo nějaký troll, který tu chce šířit nějaké fámy, nabílení je, že situace je podobná. Jako s islámským státem a jinými konflikty. Kdyby ti, kteří z toho mají profit, z téhle změny rovnováhy sil, chtěli, no jak islámský stát, poslou podkytky během pár dní. No. A zrovna tak, kdyby chtěli a dohodli se, no tak ten konflikt je během pár dní urovnaný. Ale nechtějí. Ano. Nechtějí, přilívají oleje do ohně, protože se jim to hodí, jo. Je tady šance, že no. budou konečně už chtít někdy příští rok Já si myslím, věc? Myslím si, že minimálně po tom 16. květnu, ale přál bych si samozřejmě, Bože, modlím se za ty duše, aby zůstaly v tělech, aby se tam nestřílelo, aby se dohodli. Samozřejmě dřív. No, ne, že ne. Ale odhad, že nejpozději by to mělo být tím přechodem Saturna do ryb a Jupitera. Do znamení Bíka a další významný zlom, protože teď určitě to zažíváš, prostě když diskutuješ s lidmi okolo, jak jsou nervózní, každý si svou. To je důsledek anomálie pozice Marse, který vstoupil do znamení blíženců hmm. 20. srpna 2022 a bude tam neobvyklé dlouho až do 25. března 2023. Normálně je Mars tak dva měsíce v jednom znamení. Teď je sedm měsíců v blížencích. A Mars je energie, agresivita, blíženci komunikace. No a teď navíc je v kvadrátu s Neptunem a Jupiterem v rybách. Proto se šíří dezinformace, polopravdy na všech stranách barikády. Vymýšlí se náhubkové zákony. Křičí se, ty jsi naivní hlupák, že věříš vládě. Druzí křičí, to je, to je ruský troll, když má jiný názor a podobně. A vzájemně se ti lidi obvinují, jsou nervózní a hádají se. To je bohužel ten Mars v Blížencích, ale naštěstí dobrou zprávou je, že to 25. března 2023 opustí Blížence a přejde do Reka A to už je přece jenom vodní míru milovné znamení. Kde se ta energie svedze jinak než do agresivní argumentace? Tam se určitě sklidní, no. obzvlášť pak bude v Trigonu s Neptunem a tak. Přesně tak. tak no. to, to máš pravdu. Přece jenom bude jo, čili větší pohoda. To by měla být větší pohoda. No a podívejme se, když pro nás astrology to určitě víš, přichází nový rok 20. března 2023 ve 22 hodiny 24 minuty středoevropského času. A my, astrologové, budeme slavit nový rok, protože Slunce vstoupí na své pouti ekliptikou do znamení Berana. No a tenhle horoskop pak podbarvuje dění po následujících 12 měsíců, zase do 20. března 2023. A musím říct si na celkovou strukturu, že se mi nejeví, že by mělo globální oteplování nějak být urychleno, Aspoň ne tady v Evropě, a hlavně ne v České republice, protože zase opakují: čtvrtý dům, to je klima, počasí, a je to mimořádně vlhké, tenhle, tenhle dům. Takže sucho zvěsti, oteplovači, jo, ti budou mít tady u nás smutné podmínky, protože pravděpodobně ten rok bude chladnější a vlhčí. Tak to se zemědělcům a zahrádkářům udělá velkou radost, že nebude... Ale může, bohužel, tak, aby nebylo všechno... Sucho. Samozřejmě zemědělci si vždycky něco najdou, bude přijít sucho, příliš vlhko, příliš horko nebo přijí zima. V tomhle případě, jestli něco napadne ne, tu úrodu, tak to bude nějaká plíseň nebo choroby, nějaké viry, bakterie a podobně, spíš než sucho. No, protože je tu Neptun s Lunou v rybách v napětí s tím Marsem blížencích. A bohužel ti různí dezinformátoři na všech stranách barikády ještě nevyklidí pole, protože bohužel i do toho celoročního horoskopu se ještě ten Mars v blížencích promítne, ale naštěstí už ne, to nebude kontinuálně, ale sem tam ještě vystrčí růžky. Pořád se budou lidé obviňovat z toho či ono, že fandí jedné nebo druhé straně. To je ten Mars v napětí s Lunou a Neptunem, které tu je. boj boj mezi rozumáři, striktními věc, věci, které můžeme nazývat Sisyfovci, a těmi duchovními věci a duchovními lidmi, mezi které se počítáme určitě my dva, ten boj nebude ještě rozhodnut. Bory by byl, protože to lidstvo nevyřešilo doteď, tak to nevyřeší ani teď, ale bude se to zostřovat, kdy ti duchovní budou nadávat na ty rozumáře, že jsou hlupáci a ti rozumáři budou nadávat na ty duchovní, že jsou lídlí. A bude stoupat pravděpodobně četnost psychosomatických problémů jo, v tom následujícím roce. Jo, a bohužel to vypadá, že drogy, alkohol budou u mnohých na pořadu dne. V lepším případě to bude intelektuální férový boj mezi idealisty duchovními a pragmatiky. V horším případě to může vést úplně k ulítlým diskuzím. A bohužel taky, protože, jak jsem říkal, Neptun je pán virů, i to další strašení nemocemi virovými bude pořád i v tom následujícím roce na pořadu dne. Mm -hmm. Dle mého úsudku, teď v zimě COVID relativně by mohl vyklidit pole, protože tu nemáme v tom čtvrtletním horoskopu nějaké Neptunovy komplikované vlivy. Ale v tomhle celoročním horoskopu minimálně mezi 20. březnem 2023 a nějakým 21. A 22. červnem. 2023, ještě nějaká vlna covidu či jiné epidemie virové může přijít. Mm -hmm. A nějaké záplavy, větry. Takže v každém případě v tom roce 2023, do, těch, do 20. března 2024, dojde, pokud dojde k živlovým pohromám, tak to bude souviset s větrem a deštěm. Protože vzdušný živel, to je Mars v blížencích, a vodní živel, to je ten Neptun s Lunou v rybách, budou řádit. A v každém případě nějaká tornáda, cyklony, to bude opravdu extrém extrému. Tady může dojít k tomu, že se objeví takové bouře a cyklony, jaké je ještě lidstvo nepoznalo. To je opravdu drama. Lec, kde může dojít k velikým, velikým záplavám. A nedivil bych se ani u nás, kdyby došlo zase k bleskovým podvodním. Protože ten Luna s Neptunem je tu v napětí s Marsem. Čili v tomhle roce, mezi březnem 2023 a březnem 2024, na našem území může dojít k záplavám. A vodní živel pak v různých skupenstvích tu může pozlobit dopravu a lidi v České republice. No ale pokud jsme dále, máme tady horoskop léta, to je vstup slunce do znamení Hraka, k tomu dojde 21. června 2023 v 16.57 letního času. No a tenhle cyklus zase bude působit do 23. září 2023 do vstupu slunce do znamení Váh, tady je prominentní pozice v devátém domě Luna, venuše Mars, český národ bude v pohybu, pravděpodobně bude velmi, velmi cestovat do ciziny, protože u nás může být chladněji a vlhčejí, zase i v tomhle letním horoskopu je tu Saturn v rybách, ve čtvrtém domě, takže nějakého bezmračného počasí tu moc nebude, tak lidi budou vyrážet za teplem, do zahraničí podle mého odhadu z téhle situace, ale celkově bych tak měl říci ekonomicky, tak ta ekonomika světová i naše se bude nadechávat a rozhodně je tu velká šance na to, že se to zlepší. To léto vypadá docela klidně. Jo, to vypadá relativně klidně, mm -hmm. pohodově, pobyty. V přírodě můžou být dobré, a ti, kteří budou nespokojeni s tím, že nemusí být takové vedro, jaké by chtěli, můžou vyrazit klidně do tepla. Jinde se může teplo příjemně rozvíjet. Ale tady, v tom čtvrtém domě dalším, to je od 23. září 2023, 8 hodin 50 minut letního času, slunce vstoupí do vah a zase to bude působit do zimního slunovratu někdy okolo 21. prosince 2023. Čili tenhle cyklus času zase naznačuje, že by to mohlo být chladnější rok, chladnější čtvrtletí. Takže celkově, když se dívám na ty nejvýznamnější horoskopy, tak u nás na našem území nějaké horko pravděpodobně nebude. A celkově to vidím, že se situace bude stabilizovat může už začít vystoupat výběr daní a republika by měla být z nejhoršího venku. To je můj odhad situace, i ten nový solární horoskop potom také naznačuje větší stabilitu. A Česká republika a národ by se měl stabilizovat. Čili, co jsem říkal na teď, na tuhle zimu, že lid bude nespokojný, naštvaný, jo, to, to se bude postupně utlumovat. A mělo by to být lepší a lepší. Pak jsou tu samozřejmě ještě různá zatmění, která změní rovnováhu sil, ale to necháme třeba na ty čtvrtletní predikce, až to budeme brát podrobněji. Ale teď ještě bych řekl ne, pro Českou republiku, jaké tranzity specificky působící v tom roce na 2023 na Českou republiku ne, to bude, jak jsem říkal, leden, zejména druhý, třetí týden ledna, konec ledna a první dekáda února. Tady to je dno z toho zkoumaného období astrologické, protože Saturn ve vodnáři vytvoří opozici na Lunu, pak na Saturna republiky. Čili lid může být smutnější, mrznout trochu, unavenější, nespokojený se svou ekonomickou i politickou situací. Ale pak se situace stabilizuje a vystříbří. Saturn se ocitne v druhé dekádě února v harmonii s Venuši, Jupiter s Neptunem, čili pozitivní impulzy pro ekonomiku českou. Počasí by se mělo stabilizovat, vylepšovat. I první dekáda března dobré obchody. Vynikající bude konec března, duben, kdy Jupiter bude v harmonických vazbách, čili obchody by měly zkvétat, ekonomická situace České republiky se vylepšovat, dle mého úsudku, v dubnu a začátkem května. Pozitivní extrém toho roku 2023, vynikající vlivy. No a potom zase, když už bude líp, tak květen, červen, Jupiter v bíku vytvoří opozice na naše štírovské konstelace, tak už zase se budou odklánět prachy, naši politici různí, budou se chovat nehospodárně s našima daněma, zacházet podle svého, což se nemusí líbit, stejně tak červenci. Ale už to není o tom, že by tu byla masová nespokojenost, obrovské demonstrace, Myslím si, že se to sklidní a stabilizuje ta situace nadále. Zvýšené riziko, že nás tu potrápí vodní živel, když Neptun Republiky bude v napětích, to je třetí dekáda června, začátek července 2023, nebo také v první půli listopadu 2023, kdy bude Jupiter v bíku v napětí s Neptunem republiky Velvo. A naposledy to pak bude v druhé dekádě února 2024. Čili tady vodní živel může v různých skupenstvích nás tu pozlobit. Nebo se vyvalí nějaké aféry korupční, které destabilizují zase náladu lidu, ale ne na dlouho. Na to už jsme tu zvyklí. Takže celkově, když se dívám na ten rok, tak s výjimkou ledna a první dekády února, se mi chce říct, že jsme z nejhoršího venku po těch několika letech, kdy nám tu byl přidušen kyslík. A, <laughs> a, do, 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 být, do doslova do písmene, nám tu byl přidušen kyslík, mělo by to být lepší, ale i globálně, když se dívám na tranzity Jupitera až Pluta navzájem mezi sebou pro ten rok 2023 tak žádné katastrofické vlivy tu nejsou. Tak jako teď v tom roce 2022 se pořád ocital Saturn v napětí s Uranem a takové ty proudy liberární a konzervativní se tu ocitaly v extrémních rozepřích. Lid nespokojený dával najevo své moce. Tohle by se mělo sklidňovat. Výborně. Takže když to tak celkově shrneme, příští rok bude klidnější, co se týče teda počasí, ne, ale e, ve společnosti nálada bude klidnější. Podle mého soudu Klidnější. Ale teď samozřejmě není člověk ten, aby se zalíbil všem, a stejně tak není počasí, aby všichni byli ano. z něho nadšení. Jo? Čili teď jsme měli hodně teplých třeba z ní a roku, a mnozí nadávali. Že už neuchladí ten svůj prostor, že to je příšerné. <laughs> Takže teď přijdou, dle mého úsudku, chladnější časy. A ne, nemyslím jenom v zimě, ale celkově to klima v České republice by mohlo opravdu být chladnější a vlhčí, čili těch slunečních dnů na našem území nemusí být tolik jako v předchozích letech. Což samozřejmě ne každý kvituje s povděkem. Rozumím. Když se podíváme na horoskop České republiky, jak, to tam máme? Budeme spokojení s prezidentem, který, který ho Podívej. Já sám, když se na to dívám, kdybych já mohl volit, teď říkám to sám za sebe, už asi je s křížkem po funuse, jako v předchozích volbách můj kůň byla Táňa Fischerová. Tu jsem osobně znal, mravně silná, oduševnila ženská, kterou já bych před ní sklopil, sklonil hlavu a bral bych ji jako svoji prezidentku s láskou a s úctou. Takovýto prezident, dle mého úsudku, by mohl být pan Turánek. Je to vědec, duchovně zložený jako já. Toho vidím jako mravně silného, vzdělaného chlapa, kterého já bych respektoval a ctil. Ale obávám se, že nemá příliš šancí. No. Takže Bůh svůj, můj odad, jak jsem říkal na začátku, a ještě to upřesníme, třeba je, že lidé se zdůrazněným znamením Kozoroha nebo Bíženců podle těch mundálních horoskopů by mohli dostat šanci být prezidentem a to je paní Nerudová. Mě by samozřejmě to vůbec neuráželo, jo? stejně ten prezident nemá takové pravomoci, jako někde v Spojených státech amerických či ve Francii, takže vypadá jako sympatická ženská, takže mě by to rozhodně neuráželo. A informace, která bude možná diváky ze všeho nejvíc zajímat je, jestli se nám ekonomicky povede líp, jestli bude klesat zdražování plynů, elektřiny, všeho. Samozřejmě lidé, ti, kteří tu prodávají zboží, se neradí budou vracet nějakým nízkým cenám, takže nějaké výrazné zlevňování nečekám, ale nicméně takový dynamický růst cen, jako byl teď a může pokračovat do toho února, tak ten se mi už nejeví naopak tím Jupiterem v bíku a přechodem Saturna do ryb, by se situace měla i ekonomicky stabilizovat, skliňovat a lid by měl být nějak víc spokojený se svou ekonomickou situací, než tomu bylo doposud v tomto roce. Čili i ta inflace by mohla začít klesat, jo, a lidé by zase mohli se víc nadechnout, než je tomu teď. Výborně. to se dobře poslouchá. No, to je jasné. A, a věřím, že se to taky stane, že, že bude předtřená. Já věřím taky, ale to víš, jak říkám, závěrem můžu říci, že tahle země není, přátelé, poletavý vesmírný domov důchodců, kde jsme tu na nějakém karmickém výminku a na odpočinku, to je pro naprosté minimum obyvatel, kteří žijou v naprostém závěří. No, ale my normální musíme neustále makat a vyrovnat se se změněnou rovnováhou sil. No, ale pořád my třeba, teď to doporučuji, abyste i vy se na to pokusili tak dívat, mi stačí, aniž bych přenesl svoje tělo, když bych se teď přenesl odsud duchem někam do Demokratické republiky Kongo, do Nitra Afriky a představil bych si, že tam budu žít. Jo. Nebo někde v nějakých trestaneckých koloniích pro duše na téhle planetě, nebudu jej jmenovat, abych ty lokality neurážel. Tam se žije jako v pekle, nějaké Somálsko a podobně. To je opravdu mazec. Jo. Čili my bychom se neměli srovnávat s tím, jak jsme se měli předtím, nebo jak se žije. Některým bohatým lidem v Americe nebo v Německu, ale měl bychom se srovnávat s těmi, kteří jsou na tom mnohem, mnohem, mnohem hůř. A těch je většina. My jsme v horní miliardě těch lidí na téhle planetě, v horní z těch 8 miliard, téměř už nás tu je 8 miliard, tak my v České republice, jak říkám z oblibou VIP salonku světa, jsme tu v horní miliardě. A těch 7 miliard nechcem vidět, kteří jsou na tom mnohem můř než my. No, neumíme si to užít. A závěrem vám řeknu, jak se chovají mazáci na téhle planetě. Mazáci jsou schopni být spokojení a šťastní teď. Tuto chvíli. S tím, co mají k dispozici. Hlupáci a otroci chtějí pořád víc a víc a srovnávají se s tím, když jim bylo ekonomicky lépe, nebo měli tamto, nebo tamto, a chtěli by ještě tamto, a nemají to. No, to jsou praví hlupáci a otroci. Svatá pravda. <laughs> Takže doufejme, že vy, milí diváci téhle bohulibé televize, se mezi ně nezařadíte. Z celého srdce vám to přeju. A díky až by to za pozvání. A pro tentokrát asi už to ukončíme. Když aby tě děkujeme za tvůj čas, drahocenný čas a, a, těšíme se na příští rok. Věřím, že to bude takové sklidnění a pohlazení. Já věřím až by to, že tomu tak bude. A určitě tomu můžeme přispět, když budeme šťastní a spokojení tady a teď. Sami budeme šířit ano. pozitivní energii, zametem si před vlastními ano. Prahy a nebudeme ukazovat prsty, na ty, kteří se tu chovají hůře. No, Měl bychom své zkoušky skládat cestí a neukazovat prstem na ty, kteří to nezvládají a no, chovají se nevhodně. Takže heslo příštího roku je buďme spokojení s tím, co máme. Tak, sám bych to lépe neřekl. Díky za pozvání a zase někdy stala. příště naschledanou. Nashledanou.